který předtím táhl Warburg nebo nějaké jiné auto. Ne, není to tak, dokonce se ani nejedná o nějaký zbloudilý karavan, který někde spadl v kempu. Jedná se o Sealander a já vám k němu řeknu takový malý příběh, protože vášnivý karavanista, mladý Němec, který psal diplomovou práci, chtěl spojit karavanistu a něco s tím spojeného, co by mohlo plavat. Ovšem za karavan ještě loď, to už je potom složité. No a tak bylo jednodušší udělat z takového obojživelníka, což tenhle Sealander je.